Pana doktora Kabáta, pro ty, kteří se bude častěji představovat netřeba, naštěstí ho manželka nezaškrtila, jak to vypadalo, že je Mikuláš a dětičky obsrouhají v tomhle. Když jsme to připravovali, ten program, tak nám se nám to strašně dlouho nedařilo najít termín, a konec jsme tady kapli na této 5. prosince a nikoho z nás nenapadlo, že je zrovna ten čertovský den. Takže o čem se bude hovořit, už víte i programu. Pane doktore, pojďte se do toho. Já se omlouvám za malé zpoždění, akorát teda byl Mikulášský den, nějak planovka s tím nepočítal, akorát se mi bylo vyštět, ale každopádně teda pro ty, co tady byli minule, tak ano, obrázek je stejný, já jsem taky stejný, ale bude to trošku něčím jiným, protože minule jsme se bavili o tom, co nás čeká v příštích, řekněme, 10 letech. Teďka bych vám chtěl ukázat spíš to, co jsme, řekněme, uděláme takové lehké opakováníčko, určitě všechno víte, znáte, takže klidně se ptejte, povídejte vy a hlavně, ať se zeptáte, že to, co vás zajímá, ať se dovíte to, co vás zajímá, takže klidně vykřikujte. Každopádně ze začátku bych chtěl tak proběhnout, co se tak zhruba stalo, nebo jak hledáme exoplanety, o čem jsme se teda mluvili i minule, a potom v té druhé části bych chtěl ukázat, že teda Fond Živé taky něco děláme a že se nám právě tenhle ten a minulý rok povedly snad trochu zajímavé objevy, tak bych vám to chtěl představit tady. A na konci, protože samozřejmě bez mimozemského života by nebyly exoplanety, tak na konci bychom si jenom ukázali, jak by to třeba mohlo vypadat. Takže teda děkuji, že jste přišli v takovém počtu na Mikulášský den. A v podstatě začneme tím, o čem bude přednáška, jasně, o exoplanetách. Ale proč vám to ukazuje, protože jak víte, tady tihle dva pánové, ten nalevo je Michel Mayor a ten napravo je Didier Queloz, objevili tuhle tu planetu 51 Pegasi B v roce 1995. Byla to vlastně úplně první extrasolární, nebo ona nebyla první, ale byla první extrasolární planeta, která obíhá kolem hvězdy podobné Slunci. A tady tahle ta planeta, nebo tenhle ten objev byl oceněn polovinou Nobelovy ceny za fyziku právě v tomhle roce, takže ti dva pánové si rozdělili každý čtvrtinu. Takže v podstatě jde o to, že exoplanety, samozřejmě to jsme viděli předtím, no to žhavé téma, zajímavé téma, i pro veřejnost je to zajímavé téma, protože všichni hned se ptají, tak dobře, kde jsou mimozemštění, že pokud jste, já nevím, já si nepamatuju, jestli jsme minule mluvili o takových těch záhadných systémech, kde jsou nepravidelné zákryty, tak hned byla otázka, ano, třeba to postavili mimozemštěné nějaké vesmírné sféry a já nevím co. Takže samozřejmě i pro veřejnost je to zajímavé. Nicméně, já kromě toho, že teďka to bylo oceněno cenou za fyziku, tak tím nějakým způsobem hledáme naše místo ve vesmíru. To znamená, díváme se na ty nově objevené soustavy a na ty soustavy, na naši sluneční soustavu a pokoušíme se srovnat, což zatím teda je srovnání nesrovnatelného. Každopádně komunita exoplanetární vědecká je celkem velká. Tohle je právě v meetingu v Marseille, kde se mluvilo o další vesmírné misi Plato, na které se budeme také přímo podílet. Takže vlastně budeme se za tou druhou zemí, budeme přímo přitom. A tahle ta komunita samozřejmě neustále roste teďka, doufejme, že Nobelova cena bude zase další plus. Jak už jsem začal, chceme se dozvědět, jaké exoplanety existují ve vesmíru, to znamená, jsou podobné naší Zemi, jsou podobné našemu Jupiteru, jsou plynné, kamenné, jaké vlastně jsou. Chceme vědět, kolik jich je, to znamená nějakou statistiku, a potom chceme vědět, jak vznikají ty systémy, protože, jak si pak ukážeme, tak sice jsme tušili, že budou exoplanety existovat, ale ten první objev byl celkem překvapivý. Chceme také vědět, jestli existuje planeta podobná Zemi, to znamená jedna ku jedné Země. Planeta, která oběhne za 365 dní hvězdu podobnou Slunci. A pak samozřejmě zda existuje život mimo sluneční soustavu. To jsou takové základní otázky. To je klasický obrázek a teďka se vypravíme hledat planety.
Kromě toho teda, že už to je jedno, nebo velice staré téma, sice tohle to není zrovna o exoplanetách, ale je to o pozorování planet. Kdybyste se podívali British Museum na tuto destičku a přečetli si, tak by teda na ní mělo být napsáno to, že v 17. století před naším letopočtem pozorovali babyloněné cykly Venuše, to znamená koukali na oblohu, nebo proč to ukazují, je to, že vlastně koukali na oblohu a pozorovali planety. Sice teda to byla planeta v naší sluneční soustavě, nicméně je to jedno z prvních pozorování exoplanet. Samozřejmě také název planety je díky tomu, že vlastně kdysi dávno řekli, koukali na oblohu a viděli, že planety dělají takhle kličky na té obloze a pojmenovali je tuláci. Takže potom byla vysvětlená tím, že když se díváme na Mars, tak vidíme, že on se vrací na té obloze. Nicméně, do roku 1952, nebo do 50. let 20. století se toho moc nedělo, nebo samozřejmě dělo, ono bylo spousta skupin, spousta lidí přemýšlelo, ale až v roce 1952 vyšel článek, který publikoval tady tenhle pán Otto Struve, který v tomto článku vypočítal, tady někde to je napsáno, vypočítal radiální rychlost, to znamená to, co si pak ukážeme, vlastně jak se hledají planety pomocí spektroskopie, kterou by způsobila planeta obíhající hvězdu typu Slunce, ji spočítal, to je 200, to je hvězda, kde tam bylo napsané, že by vlastně měla mít něco pod kilometr za sekundu radiální rychlost. A teďka on tam píše vlastně o hvězdách a počítá, jaké by měla mít rychlosti. Ale v podstatě ta planeta byla už i tehda objevitelná pomocí spektroskopie, takže otázka byla, jak to, že žádnou nikdo neobjevil. Co je to ta spektroskopická metoda? Určitě víte, ale pro zopakování, když kolem nějaké hvězdy, nebo kdyby ta hvězda byla sama, tak ona se vám bude otáčet kolem osy, případně pluje vesmírem nějakým způsobem, ale když je kolem ní ještě planeta nebo i hvězda, tak ta hvězda bude obíhat kolem společného těžiště, což je tam prostřed. A je to vlastně to, jak rychle bude obíhat kolem toho společného těžiště té hvězdy a planety, to záleží na parametrech té planety. Čím ta planeta bude větší, tak tím bude ta rychlost větší. A ta rychlost, kterou my pozorujeme, kterou se ta hvězda k nám blíží, tak to se říká radiální rychlost a tohle to je právě metoda objevování nebo detekce exoplanet pomocí radiálních rychlostí. Je to metoda spektroskopická a spektroskopická je proto, protože když koukáme na dalekohledem, tak potřebujeme přístroj spektrograf, kde si rozložíte nějakou mřížkou, si rozložíte světlo na barvy, dostanete spektrum a potom uvidíte, jak se spektrální čáry posunují kvůli tomu pohybu té hvězdy, že jo, protože ona nám takhle obíhá kolem toho středu, tam je planeta, tak jak se posunují zleva napravo. A podle velikosti toho posunu těch spektrálních čár můžete potom určit parametry planety. Samozřejmě si říkáte, dobře, co když na ten systém koukám takhle, tak to samozřejmě máte smůlu, že jo, to nevidíte, jak se ta hvězda pohybuje, nevidíte radiální rychlosti. To znamená, vidíte, že tam je určité, nebo není to metoda všemocná samozřejmě, jako ostatně žádná, jako všechny ostatní metody, má i své mouchy. Nicméně je to jedna z nejúčinnějších metod. Protože kdybyste chtěli objevit exoplanety pomocí přímého zobrazování, to znamená udělat si fotku, že tak člověk říká, tak si udělat fotku, podívat se na to, tak samozřejmě, protože ta planeta je velice blízko té hvězdě, tak je velice složité rozlišit tu planetu od hvězdy, protože ta planeta se ztratí vlastně v jasu hvězdy. Potřebujete adaptivní optiku, potřebujete velice jasný systém, potřebujete velký dalekohled a ještě i tak to není jednoduchý, protože atmosféra je turbulentní a vy nevíte, jestli to, co tam vidíte, je to opravdu planeta, nebo je to jenom nějaký něco, co vlastně vzniká jako instrumentální efekt kvůli té adaptivní optice. Takže přímé zobrazování není nejjednodušší metoda. Takže tady tahle ta metoda radiálních rychlostí, v podstatě potřebujete jenom spektrograf a stačí vám dalekohled, který je tak velký jako Fondřejově.
konec konců první exoplaneta byla objevená dvoumetrový nebo 1,92 metrový dalekohledem na observatoři od Provence. Spektrum vypadá takhle, to jsem myslím taky minule ukazoval. V podstatě tohle to dostanete jako výstup na obrazovce počítače a vy potom jenom koukáte na to, jak se pohybují čáry napravo, nalevo. No teda tady je spousta čár, některé čáry jsou čáry oblohy, tak ty se vám nebudou pohybovat kvůli tomu, že v atmosféře je voda, ale některé čáry jsou čáry způsobené tím, že je něco, co absorbuje na té hvězdě a ty se budou pohybovat. Jeden z takových nejznámějších lovců exoplanet je přístroj HARPS a tady se právě díváte na optickou mřížku HARPSu, která je normálně tady v takovéhle vaně, která je normálně teda zavřená a ta vana slouží k tomu, že vytváří velice stabilní prostředí, protože v ní je vakuum a tím pádem tenhle ten přístroj je schopen měřit s přesností, oni Ženeva udává centimetry za sekundu, ale řekněme 1 metr za sekundu zhruba. Vemte si, že rychlost chůze je pár metrů za sekundu, to je takový krásný příklad, že my jsme schopni měřit rychlost lidské chůze u vzdálených hvězd ze Země. Když bychom se podívali na tu stupnici, jaké planety mají, jaké radiální, způsobují jaké radiální rychlosti, tak tady ty centimetry za sekundu, to se pohybujeme v režimu planet, které jsou zhruba stejně velké jako naše Země. Takže jsme schopni nyní objevit planetu velikosti naší Země. Samozřejmě tady na ukázku ještě to, že tak znáte, jak, že každé spektrum vypadá jinak. Když si pak pohrajete s tím snímkem, kde jste viděli ty řády, ten echelogram, tak dostanete něco takového, kde je vlnová délka a na Y-ové ose je teplota hvězdy, nebo spektrální typ. Tady je červená hvězda, chladná hvězda, tam je horká hvězda. A vidíte, že ty čáry vypadají různě, takže podle toho spektra, z toho spektra můžete určit vlastně spoustu věcí. Z toho spektra můžete určit parametry té hvězdy, teplotu té hvězdy, můžete určit spektrální typ a ještě kromě toho, teda když pozorujete potom nějakou sérii spektra, tak můžete určit i ten pohyb spektrálních čar a radiální rychlosti. Takže spektroskopie je velice mocná metoda. Co nemůžete určit, bohužel, je náklon toho systému. Takže na to potřebujete jinou metodu, ale o té si řekneme něco potom. Takhle vypadá křivka radiálních rychlostí. Když měříte, když koukáte na nějaký systém pomocí spektrografu, tak měříte jedno spektrum na druhým, teda ono tady na téhle ose X-ové, to je fáze, je v řádu dnů, ta 51 Pegasi oběhne kolem své hvězdy zhruba za 4,2 dny, jestli se nepletu, to znamená, že ono nemůžete dělat spektrum po sekundách, ale uděláte pár spekter za noc, další noc, a dostanete něco takového. Vidíte, že ta změna té radiální rychlosti, ta hvězda se pohybuje samozřejmě z nuly, nejrychlejší je 50 a minus 50. Takže ta změna radiální rychlosti je plus minus 50 metrů za sekundu. To znamená, jsme v režimu metry za sekundu. No a teď si řeknete, dobře, kdybychom tam měli, to samozřejmě platí pro hvězdy, že jo? Máte hvězdu, druhou hvězdu, ty hvězdy kolem sebe obíhají, tak u nich budou, nakonec můžete měřit jejich radiální rychlosti a to se i tak děje, jenomže ty radiální rychlosti hvězd by se pohybovaly v kilometrech za sekundu. To znamená mnohem víc. Takže tady tohleto byl první objev. Tam, jak asi tušíte, ono to není úplně jednoduchý. Tady tohleto zrovna teďka už si říkáte, je jednoduchý, to můžeme měřit tady z Ondřejova a já vám pak ukážu, že se nám podařila jedna zajímavá věc. Ale když jdeme do té přesnosti centimetry za sekundu, tak to už tak jednoduchý není, protože tam vstupuje do hry třeba oscilace, pulzace hvězdy a ty bohužel samozřejmě jsou taky v řádech centimetry za sekundu. A bohužel musíte přesvědčit sami sebe, což tady tihle pánové udělali a publikovali, to musíte přesvědčit sami sebe, že to planeta je. Bylo několik týmů, které pozorovali dokonce 51 Pegasi i jiné exoplanet nebo kandidáty tenkrát, ale tu odvahu neměli a nepublikovali to jako exoplanetu. Třeba David Latham pozoroval, myslím, dokonce v roce 90, někdy na začátku 90. let z Harvardu,
pozoroval jeden systém, který on řekl, že teda asi bude hnědý trpaslík. Teď se ukazuje, že to je exoplaneta, takže to klidně mohlo být mat a metal. RTHCS, Bill Cochran z Austin University v Texasu pozorovali Betagem, že jo, jeden z těch dvou. A vlastně v roce 2005 RTHCS potvrdil, že Betagem má exoplanetu. Takže kdyby byl býval, sám sebe přesvědčil tenkrát někdy kolem těch 90. let, že pozoruje exoplanetu, tak jsme mohli mít HCS Cochran. Ale mimochodem to byli taky student a žák, takže by to bylo podobně. Každopádně tady tenhle ten objev byl první, ti pánové byli odvážní a povedla se jim úplně úžasná věc. Jenom malá odbočka, proč jsem říkal, že teda tohle je první exoplaneta u hvězdy typu Slunce. Možná víte, že existují planety u pulzarů, nicméně ty jsou samozřejmě taky zajímavý, protože se asi ptáte, jak se tam dostali, že? A což nikdo asi úplně neví, ale jestli tam byli, přežili, výbuchy, nebo jestli vznikly potom, nikdo neví. Každopádně byly objevené zhruba v roce 92-93, myslím, že známé v řádech jednotek, jedna, dvě nebo tři, dokonce jedna byla, myslím, stažena. Ale každopádně tam není úplně ta motivace hledat exoplanety u hvězd typu Slunce. Pulsar je sice zajímavá hvězda, ale tady tohle to je samozřejmě pro nás zajímavější. Co ti pánové objevili, bylo to, že když se podíváte, samozřejmě oni čekali dobře, co objevíme exoplanetu, ale oni objevili exoplanetu 51 Pegasi, když to spočítali, tak ta planeta byla ještě vevnitř dráhy Merkuru, tam nahoře vlastně máte sluneční soustavu a 51 Pegasi je tady a ta planeta obíhala tak těsně kolem té hvězdy, že to bylo úplně něco jiného, než čekali. Oni čekali, že samozřejmě asi neobjeví planetu, která bude obíhat za rok, protože to by opravdu to není jednoduchý objevit. Ale nečekali, že objeví něco takového. A potom byly objevené další systémy, že jo, který vlastně byly taky velice blízko té hvězdě. A najednou si astronomové začali říkat, no dobře, tak co je normální? Je normální tady tohleto, tady tyhle systémy, dobře, tady je nějaká světlá výjimka, ale i tak, že náš Jupiter je až tady. A nebo je normální to nahoře, jenom my to nevidíme. A nebo jsme teda jedineční v tom vesmíru, ta naše sluneční soustava. Odpověď na tuhle otázku není známá dodnes. Zatím teda nevíme, proč tomu tak je. Když si vezmete, že jo, jeden z důvodů je ten, že byste museli koukat třeba na naši sluneční soustavu. A když chcete objevit Zemi, tak musíte koukat jeden rok. Musíte dělat radiální rychlosti, třeba každý večer, že byste museli měřit s přesností centimetr za sekundu. Což samozřejmě je úkol nadlidský už jen z toho důvodu, že třeba studenti, dobře, doktorandi jsou na 4 roky, ale spousta jich změní názor na fyziku a rozmyslí si to postdoc na 2 roky, takže tím pádem vlastně ani nepokryjete lidskými zdroji tu křivku, že jo? Takže to je jeden z problémů. Druhý z problémů je, že vesmírné mise, které objevují, tak taky nepozorují. Žádná nebyla navržená tak, aby pozorovalo Kepler, ano, ale tam byl trošku problém s tím vybraným vzorkem hvězd, které pozoroval. Takže není to jednoduché. A pak teda doopravdy potřebujete centimetry za sekundu, abyste objevili Zemi. Samozřejmě, abyste objevili Jupitera v naší sluneční soustavě, tak byste potřebovali 10-12 metrů za sekundu. Což teda je jednodušší a což by právě ten Hubble mohl, ale museli byste pozorovat opravdu 11 let, jo, nebo nějak. No. A to byste viděli vlastně jenom jednu periodu. Kdybyste chtěli víc, jo, bodů dostat, abyste si byli jistí, tak byste museli pozorovat 22 let. Takže tam nejsou jenom úskalí z přesnosti, ale i z četnosti měření. No a protože když teda chcete ten systém plně charakterizovat, protože spousta exoplanet bylo objevených Keplerem a řeklo se dobře, to jsou planety, ale ono to není tak jednoduché, protože, jak jsem říkal, třeba pomocí radiálních rychlostí nemůžete měřit planetu, když se na ní koukáte takhle z vrchu. Pomocí radiálních rychlostí nezjistíte náklon dráhy
A ta hmotnost potom závisí vlastně na náklonu té dráhy. Vy musíte, nebo potřebujete znát náklon dráhy, abyste přesně určili hmotnost. A proto je dobré kombinovat. Vezmete druhou metodu, fotometrickou metodu, která, kde pozorujete zákryty, a tam to funguje tak, že musíte koukat na dostatečný počet hvězd, abyste měli štěstí a zachytili pokles jasnosti, že jo, což samozřejmě platí pro hvězdy, zase tohle to nemusí být planeta, že jo, to může být hvězda, jo, můžete, a ten pokles jasnosti pak bude větší. Ale museli byste koukat na dostatečný počet hvězd a potom budete mít třeba štěstí, uvidíte zákryt. A pomocí zákrytu, díky hloubce toho zákrytu, můžete určit zase parametry planety, ale musíte znát parametry hvězdy, to znamená, že potřebujete spektroskopii, ale zase navíc z parametrů toho zákrytu můžete určit náklon oběžné dráhy. Vy vidíte, jestli ta planeta jde takhle nebo takhle, to vidíte. A tím pádem, když kombinujete tady tahle data spektroskopická a fotometrická, tak můžete plně charakterizovat tuto planetu. A to je to, co se snažíme my u vesmírných misí. Dřív to tak nebylo, že dřív jsme chtěli objevit něco a ty mise byly designovány jinak, ale třeba Pluto se bude snažit o to, aby celý ten vzorek těch pozorovaných exoplanet byl plně charakterizován. To znamená, ta vesmírná mise najde zákryty a potom ze Země napozorujete radiální rychlosti a zjistíte poloměr a hmotnost a to vám může dát hustotu. Takže budete vědět, jak ta planeta, dobře, vy nebudete přesně vědět, jestli tam jsou kontinenty, že? Ale budete vědět, je to planeta pozemského typu, je to plynná planeta a tak dále. Což bylo samozřejmě problém. Teďka to je jenom pro, samozřejmě záleží na parametrech hvězdy a když se na to podíváte sem, že na ten vzoreček, tak je vidět, že abyste znali, znáte hloubku zákrytu, to je tady tohleto, to pozorujete, ale neznáte tady tenhle ten poměr. Takže abyste ho znali, nebo abyste znali, nebo teda ten poměr znáte tu hloubku zákrytu, ale neznáte tady tohleto R, poloměr té planety, nebo plochu planety, abyste to znali, tak potřebujete parametry hvězdy, takže stejně potřebujete vědět aspoň něco o té hvězdy. Takže opět musíte kombinovat. Tohle to ukazuji vždycky, protože tady je krásný příklad fotometrických křivek, tohle jsou křivky z Keplera a křivka ze Země, to je zákryt ze Země, tam nalevo vidíte, že tady to vypadá tak, jak to vypadá, tady se to ještě zvětšuje, ten rozpil. Bohužel máme, nebo bohužel, bohu dík, že máme pozemskou atmosféru, kdežto z vesmíru to vypadá takhle nějak, vypadají krásně, i když teda ta vrchní vypadá, řekněme, hrozně, ale vidíte, že ten pokles té jasnosti je malinký, je to 20 částí z milionu, to znamená, tam se dívá na exoplanetu, která je zhruba o něco větší než naše Země. Tady tohle je planeta typu Neptunu, vidíte Keplery, změřují úplně krásně, krásná světelná křivka. Když to srovnáte s tou planetou vedle, co je o něco větší než tady tahle, tak vidíte, že ze Země to vypadá méně krásně. Tak, tenhle ten graf jsem taky ukazoval, jenom to bylo, myslím, z roku 2016 tenkrát. Teďka už by měl být, řekněme, skoro aktuální. Když se podíváte se, tak tady je vidět, tady jsou vidět letopočet nebo roky. Tak tady byla, a tady je počet objevených planet. Jo. A tady byla ta pulzarová planeta, nebo planeta u pulzaru. V roce 95 byla první exoplaneta 51 Pegasi. A pak tady ta křivka začala postupně narůstat. Jak se lidi přestali bát, jo, a začali publikovat své planety z projektů, které pozorovaly radiální rychlosti. Tady začaly fungovat malé fotometrické projekty, to znamená malý dalekohled, dáte si ho na zahrádku, pozorujete každý večer, pozorujete dostatečný počet hvězd, vidíte tam krásné zákryty, tak tady začaly mít první výsledky. Tady v tomhle tomu roce 2006 vystartovala vesmírná mise KORO, což byla evropská mise, a tady to jsou první výsledky z mise KORO. V roce 2009 vystartoval Kepler, a tady tohle to je všechno Kepler. Jenom u toho Keplera je to trošinku ošemetné, protože
ne všechny z těch planet jsou plně charakterizované. To znamená, dobře, my asi tušíme, že to je planeta, ale třeba je u tak slabé hvězdy, že už nemůžeme určit radiální rychlosti, protože potřebuje to velký dalekohled a prostě to nejde pozemskými dalekohledy. A spektrum vesmíru nemáme takový, aby se dal pozorovat. Takže nejsou všechny plně charakterizované. My neznáme přesně hmotnost a poloměr, nebo tady hustotu. Nicméně s určitou pravděpodobností věříme, že to jsou planety všechno. Teď jich je zhruba 4000. Tady začala fungovat vesmírná mise PES, která má teďka spoustu nových objevů, měla ultrakrátké planety a bude dál pokračovat, bude prodloužit, nebo teda teď se probírala strategie, jak ji prodloužit, dokonce se probíralo, jestli měl udělat test 2, že jo, ještě vylepšenou další takovouhle malou misi. Takže se máme na co těšit samozřejmě z TES. Teď jenom to dát trošku do souvislosti. Když se podíváme na tenhle ten graf, tady vidíme oběžnou dobu. Na Y se vidíme hmotnost. A tohle jsou planety objevené pomocí radiálních rychlostí, ty červené. A tady ty zelené jsou pomocí tranzitu. Pak tady jsou ještě další metody, ale na ty zapomeňme teďka. Vidíte, že tam je to rozložení těch zelených jsou blíž k té hvězdě, to znamená kratší oběžné doby. A to rozložení těch červených je zase trochu dál. To znamená, je to dáno tím, že metoda zákrytu, čím je ta planeta blíž té hvězdě, tak tím je větší pravděpodobnost ji pozorovat. Když je dál, tak je mnohem menší pravděpodobnost, že teda bude přecházet přes ten hvězdný disk. A pak samozřejmě, kam bychom se chtěli dostat, je tady někde, že jo, do tohohle toho režimu, nebo spíš takhle sem, což jsou dlouhoperiodické malé planety. Tak, byla vesmírná mise Kourou, byl ten malý dalekohled 28 cm, byla to první planetární mise, byla to evropská mise pod francouzským vedením, byla velice úspěšná, vlastně objevila první exoplanetu Kourou 7b, což byla první malá exoplaneta, ona byla jenom o trošku menší, větší než naše Země. A tahle ta mise objevila více jak 30 exoplanet. S tím Keplerem to nevypadá moc zajímavě, že jo? Řeknu, že si měl Keplerich objevil, já nevím, přes 2000, jo? Ale Kourou všech těch 30, plus minus, já myslím, že jich 34, mám takový pocit, oni tam jsou někdy tam aslíci a ještě je spoustu kandidátů, tak všech tady těchto těch 30 planet je plně charakterizovaných. To znamená, my známe hustotu, nebo teda známe hmotnost a poloměr, což se nedá říct o těch planetách z Keplera, to já ukážu ještě později. Kepler 1,4 metru zrcadlo, vystartoval v roce 2009, pozoroval kolem 100 000 hvězd, souhvězdí Labutě. Kepler byl navržený tak, aby koukal na jedno zorné pole, myslím, že 3,5 roku nebo tak nějak, a chtěli jsme objevit dlouhoperiodické planety, což se tak úplně nepovedlo, protože bohužel ta pole, která byla vybrána, sice byla v Labutě, je tam spousta hvězd, ale spousta těch hvězd je slabých, takže my jsme potom tady tyhle ty objekty nemohli dál charakterizovat, případně potvrdit. Ale i tak, Kepler samozřejmě objevil, to je 1000 plus, teď je jich myslím 2000, to je ještě z roku 2000, to jsem jenom neopravil. Každopádně ta mise potom pokračovala dál jako K2, co se stalo, bylo to, že přestal fungovat vyvažování toho dalekohledu, tak ten dalekohled se musel naklánět a už nekoukal na jedno pole, ale koukal na víc polí, myslím 30 nebo 40 dní a pak šel zase na další a tak dál. To byla mise K2. Ten dalekohled se teda rozloučil právě když vystartovala mise TES. Takže akorát to vyšlo, došlo palivo. Tohle to je mise K2, nebo teda jenom ten dalekohled Kepler, ale jiná strategie, to znamená, nekoukáme na jedno pole, ale koukáme na spoustu polí, jako označená čísly,
A tady v těch polích našla mise K2, teď už je to trochu víc, to bylo zase starší z roku 2017, myslím. Tak známe, řekněme, několik stovek exoplanet, ale jak vidíte tady, protože ta pole byla krátká, tak ty exoplanety měly oběhnou dobu zhruba 30 dní maximálně, že? Protože vy chcete vidět minimálně jeden transit, v ideálním případě aspoň dva, takže problém je opravdu s tím ten zákryt vidět za tu dobu. A jak jsem mluvil o té kombinaci metod, tak tady je krásně vidět, že když srovnáte Corot a Kepler, tak Corot byla úspěšná mise. Protože tady na tomhletom grafu vidíte modře, jsou všechny planety, myslím v roce 2017, a červeně a zeleně jsou planety z Keplera, nebo K2, které jsou plně charakterizované. To znamená, že známe poloměr a hmotnost. A tenkrát v tom roce 2017 jich bylo zhruba 100. Takže když to přepočítáte na počet objevených planet Keplerem a přepočítáte to skoro, tak vám vyjde zhruba stejný poměr. Takže i ta velmi úspěšná mise Kepler, tenkrát v tom roce 2017 se podařilo plně charakterizovat pouze 100 exoplanet, což je zhruba to samé jako u mise Corot. Zase bylo to tím, že ne všechno bylo ideální, vlastně těmi misemi jsme se učili a zjistili jsme, že teda je potřeba dělat pozemní pozorování a ty metody je potřeba opravdu kombinovat. Ono se to vědělo samozřejmě předtím, jo, ale přece jenom těch planet bylo pár, takže tam bylo důležité je objevovat. Teďka už je chceme vědět, jak vypadají. A proč potřebujeme pozemní dalekohledy? Potřebujeme proto, protože když ten třeba zrovna TESS je malý dalekohled a máte dvě hvězdy blízko, tak TESS vám je nerozliší a ty hvězdy můžou vypadat takhle jako tenhle systém. Tam jsou tři, ale nejsou rozlišený a vy tam vidíte nějaký zákryt, ale nevíte, jestli probíhá tady nebo co to je. A to vám může potom rozlišit pozemní dalekohled s lepším rozlišením. Trojhvězdy, hvězdy, které se vám promítají, případně hnědé trpaslíky, bílé trpaslíky pomocí radiálních rychlostí, protože naměříte radiální rychlosti, zjistíte, že to je vlastně hnědý trpaslík. A myslím, že zrovna pro Kepler bylo zhruba 40% všech těch systémů. Oni vám řekli, tým Kepleru říkal, tady je kandidát na planetu, a 40 ze 100 jich bylo právě něco takového. Hnědý trpaslík, nějaká trojhvězda, nebo něco takového. Takže proto se zjistilo, že je potřeba opravdu mít na pozemní pozorování. A to je samozřejmě dobré pro nás, protože máme dalekohledy na Zemi a právě tady na tohle pozorování stačí malé dalekohledy, nebo relativně malé dalekohledy. Tohle to je vesmírná mise TESS. Čtyři dalekohledy mají pár centimetrů, ale koukají na obrovskou porci oblohy, to je zhruba 95%, myslím, to znamená, řekněme, celou oblohu projedou. Jenomže teda ten problém je ten, že jak je ten dalekohled malý, tak ta přesnost není velká a spousta hvězd se vám slije v jednu a potřebujete opravdu dobrý systém, jak je potvrzovat. Úkolem TESS je monitorovat více jak 200 000 hvězd blízkých Slunci. To znamená, že tady tyhle ty systémy, hodně jich bude jasných a budou všechny pozorovatelné, z toho hlavního vzorku budou všechny pozorovatelné ze Země. To znamená, budeme moct určit hmotnost a poloměr. Pokryje celou oblohu a cílou, nebo najde spoustu zemí a superzemí. To znamená, zemí ne, na to ta přesnost není úplně skvělá, ale těch superzemí najde. Tak a teďka se dostáváme konečně k tomu Ondřejovu. Co se nám povedlo, teda dobře, tak spojitost s planetami, pokud jste byli v Ondřejově, tak spojitost s exoplanetami tam byla už dávno. Když se podíváte na Fritschův pomník, tak vidíte žábu, že jo, a to je hned písně kosmické. Takže to už byla dávná spojitost, nicméně. Tak, jo, to jsou písně kosmické. Každopádně teďka vznikla nová skupina, nebo v roce 2017 vznikla nová skupina, která má za cíl pozorovat s dvoumetrovým dalekohledem.
spektroskopicky exoplanety a potvrzovat je. Potvrzovat exoplanety třeba z misí TESS a v budoucnosti Plato. A využíváme na to teda dvoumetra, na kterém je nainstalovaný efeletový spektrograf. Má spektrální rozlišení 44 000, přesnost zhruba 40 metrů za sekundu, což není úplně tak skvělý. Nicméně dají se tím dělat zajímavé věci. Tak, tohle jsem vám, myslím, ještě taky ukazoval minulý rok. Takhle vypadá, když to srovnáte s tou bříškou Harpsu, tak to teda nepůsobí tak impozantně, nicméně to je naše šeletová bříška, to je srdce toho našeho spektrografu. Vakuovanou teda zatím pořídovat nebudeme, ale na to, co potřebujeme, nám to stačí. Tak, a tohle to už jsem vám neukazoval, protože tohle to jsou konečně první výsledky s šeletovým spektrografem, který doposud nebyl moc používán nebo vůbec používán. A začneme tím, že právě u jednoho kandidáta z mise Kepler byla objevená planeta typu Neptunu a ono teda jsou do okolností, ten systém byla dvojhvězda a když jsme koukali, nebo kolegové koukali na zákryty, tak ty zákryty, normálně byste čekali, že ten zákryt bude pořád ve stejnou dobu, to znamená, tady máte vynesené jednotlivé zákryty a kdyby byl pořád ve stejnou dobu, tak by tady byla takhle čára. Jenomže vidíte, že ten zákryt nastává někdy dřív, někdy později, někdy dřív, někdy později. A měnilo se to. A to je díky tomu, že tam někde je ještě nějaké jiné těleso, které působí tady na tenhle ten systém a způsobuje to, že se ta planeta zpomaluje, že se ten zákryt stane dřív, později. A proto si člověk řekne, dobře, tak pojďme to pozorovat pomocí radiálních rychlostí a pojďme zkusit najít třeba nějakou ještě hvězdu, která by tam mohla někde být, nějaká malá hvězda. Tohle to jsou měření Sondriova ze skalnatého plesa, tady nevím, co se stalo tady, nicméně i tak, když se podíváte, když to zprůměrujete vlastně všechno, tak když se na to podíváte, tak ta rychlost, tam nevidíte žádnou, kdyby to byla nějaká hvězda další, v tom systému, tak byste čekali, že tam bude pozorována nějaká rychlost v kilometrech za sekundu. Jo? To znamená, viděli byste tam něco takového. Ale to tam není, jo? Protože 1 kilometr za sekundu máte tady. Takže tam není žádná další hvězda. A teorie teda je taková, že tady tohle to by mohla způsobovat nějaká planeta, která není viditelná. My jsme vyloučili hvězdu, vyloučili jsme hnědého trpaslíka, ale nemůžeme vyloučit s touhletou přesností nic jiného, ale teorie je taková, že by tam mohla být zhruba planeta velikosti Marsu, jenom teda bohužel teďka ještě nejsou přístroje, které by to mohly potvrdit doopravdy. Nicméně je to velice pravděpodobná hypotéza, není to ještě žádné další těleso, které je hvězda. Takže s pomocí Ondřejovského dalekohledu můžete třeba přijít na charakterizaci takovýchto soustav. Tak, samozřejmě také můžete pozorovat horké hvězdy. Můžete si říct, dobře, hvězda, která je velká, horká, jsou ní planety, nejsou ní planety, těžko říct. A takovýhle systému je známo málo. Nicméně pán, který se jmenuje Balona v Jihoafrické republice, pozoroval v křivkách Keplera, viděl nebo prostě označil kandidáty, co by mohly být kandidáti na exoplanety právě tady u těchto horkých hvězd. Bylo jich 300, řekl, je to 300 nových planet, je potřeba teda je potvrdit. Nám se to úplně nezdálo a začali jsme je každého z těch kandidátů, my jsme jich nepozorovali 300 samozřejmě, ale pozorovali jsme jich zhruba 20 a dívali jsme se, jestli tomu tak opravdu je, protože kdyby tomu tak bylo, tak by byla úžasná frekvence planet kolem velkých horkých hvězd a něco by bylo prostě blbě, protože u takovýchhle hvězd nečekáte moc planet. Oni existují, to ano, existují, ale zase není jich asi tolik. No a nepodařilo se nám objevit planetu, ale podařilo se nám přijít na to, že opravdu tady u těchto systémů těch hvězd není tolik a vlastně těch 10 nebo 20 systémů, kolik jsme pozorovali, tam jsme žádnou takovouhle planetu nenašli. Takže to, co tvrdil ten pán, jich je 200-300, bylo to nějaký jev,
instrumentální, případně spíš, že nikdo neprošel jednu křivku za druhou, on vlastně si vynesl periodogram a řekl, tady je pík v periodogramu a tady je špička v periodogramu, tak to musí být planeta, protože to nemůže být nic jiného. Ale do těch dat už se moc nedíval. Takže poučení z toho plyne, dívat se do dat, pozorovat a třeba pozorovat i dvoumetrový dalekohled. Tak, teďka už to začne být zajímavější, to bylo jenom takový. Ale pak se nám podařilo ještě udělat další věc. Tohle je další kandidát z Keplera a vidíte světelnou křivku. Narychle tohle to vypadá jako zákryt nějakou planetou, řekněme třeba Jupitera. Nevíme sice, co je tady tohleto, nebo jsme nevěděli, když jsme si dobře, vypadá to zajímavě. A proto jsme tady tenhle ten objekt začali pozorovat jako kandidáta na exoplanetu. A po zhruba půl roce se ukázalo tady tohle. A jasně vidíte, to jsou radiální rychlosti měřeno, OS je v Ondřejově a skalnaté pleso, no ani ty body přes sebe, ale vidíte, že radiální rychlosti, změna radiálních rychlostí je zhruba 40 km za sekundu. To znamená, že na tom, aby to byla planeta, je to moc rychlé. Takže to planeta není, zase teda se nám podařilo ukázat, že to není planeta. Nicméně bylo hrozně zajímavé, protože v téhleté hvězdě byly vidět pulzace, ta druhá hvězda, která obíhá tuhletu hvězdu, je malá, červená hvězda, takových systémů moc není. Ještě pulzuje, ještě je tam vidět ten krásný zákryt a proto ta hvězda, tady jsou pulzace, a zhruba by to mohlo vypadat takhle nějak, že na povrchu té hvězdy jsou velké skvrny a kvůli, že je to magnetická hvězda, kolem které obíhá ten červený trpaslík, a to je vůbec první, nebo tenkrát byla první, teďka už jich je zase trochu víc, ale myslím, že jsme objevili první takovou hvězdu. Opět dvoumetrový dalekohled. Tak, teďka to je ještě zajímavější, doufám. Tady tohleto je světelná křivka už vesmírné mise TESS. Vidíte krásné zákryty, je to, může to být v režimu planet. Říkáte si, dobře, to stojí za to pozorovat, tady vidíte zákryty přeložené přes sebe a ty zákryty se opakují zhruba po třech dnech. Takže si říkáte, dobře, budeme pozorovat každou noc jedno, dvě spektra, uvidíme, jak budou vypadat radiální rychlosti. Radiální rychlosti vypadaly takhle a je to první hnědý trpaslík z vesmírné mise TESS. A je to první hnědý trpaslík objevený v Ondřejově. Takže tady tohleto je ondřejovský hnědý trpaslík. Není to první hnědý trpaslík teda vůbec, ale těch je trochu víc. Nicméně těch, co obíhají a jsou pozorovány zákryty, těch je pár desítek. A tady tohleto je křivka radiálních rychlostí. Bylo to ve spolupráci, teda my, tady tenhle ten můj student Jan Šubiak, tady tenhle ten objev publikoval a my jsme vlastně vedli celou tu analýzu a vidíte, že tady jsou data z Stoutenburgu, což je v Durinsku observatoř, kde je také Zeiss dalekohled stejný jako náš dvoumetr a podobný. Data z observatoří v USA a spolupracovali s Kanárských ostrovů a z Indie. A vidíte, že to dalo takhle krásnou křivku radiálních rychlostí. Změna je pár kilometrů za sekundu, což je přesně režim hnědých trpaslíků. Ale co je na tom ještě zajímavějšího, je to, že tady máte, vlastně ta fyzika je zajímavá, nebo bude zajímavá. Tady máte vynesené hmotnosti objektů a tady je vynesená hustota. To znamená, vy víte, tohle to jsou planety, tady nebylo nic a tady začaly hvězdy. A tady tomuhle, kde nebylo nic, tak tomu se říká poušť hnědých trpaslíků, Brown Dwarf Desert, v češtině to je nedokonalý název. A astronomové se ptali, dobře, a proč tam nic není? Je to tím, že tam opravdu nic není, nebo je to tím, že je jenom nevidíme? A teď se začíná ukazovat, že tady u té špičky těch objektů přibývá a že ta poušť možná celkem i kvete. A tomu napovídá i tady ten náš objekt, který je takhle blízko té špičky. Takže vlastně díky tady tomuto objevu rozkvétá poušť hnědých trpaslíků.
Takže tohle to jenom pro ilustraci mezi krok vlastně mezi planetami a hvězdami. Ale vidíte, že i malým dalekohledem se dají dělat zajímavé objevy a i malým dalekohledem se dá potvrzovat spousta nebo být přímo v tom týmu, který potvrzuje třeba i ty malé planety. Protože, jak vidíte, je potřeba znát parametry hvězdy a ty můžete změřit právě tady tímhletím malým dalekohledem, nebo malým tím kilometrovým dalekohledem. A z těch parametrů hvězdy potom může ten tým, který používá 8-metrový dalekohled, nebo potom ELT a tak může určit, o jaký typ objektu se jedná a může třeba objevit druhou zemi. Díky tomu, že my jsme byli někde na začátku. Co se nám povedlo dál do poli exoatmosfér, to je už zase ten další krok, kde se snažíme planety charakterizovat. To znamená nejenom vědět, jakou mají hustotu, ale snažíme se říct, jestli mají atmosféru. To znamená, dají tenhle ten tenoučký prstýnek. Jak to zjišťujeme? To děláme tak, že zase se díváme, když ta planeta probíhá před tou hvězdou a koukáme na tenhle ten tenoučký prstýnek. A když tam v té atmosféře nic není, tak to světlo prochází tím tenkým prstínkem a vidíte, že se nic neděje, vidíte zase rovnou křivku. Ale když v té atmosféře máte třeba sodík, tak na vlnové délce sodíku, což je 589 nanometrů, vidíte, že ta planeta je větší, protože ona je neprůhledná, protože ten sodík vám vlastně nedovolí tomu světlu z té hvězdy projít skrz. A vidíte, že ta planeta vypadá větší. Takže vidíte, že tam něco je, draslík a tak dále. Takže takhle se dají hledat, tady je to ještě jednou, vlastně pomocí toho, že tím prstínkem prochází světlo z hvězdy, tak jste schopni určit, jestli ta planeta má atmosféru nebo ne. Jak tušíte, když se díváte na to, když chcete objevit jenom planetu, tak máte velkou plochu. Když chcete objevit atmosféru, tak máte malinký tenoučký prstýnek. Takže je to ještě o něco složitější objevit atmosféru, než objevit planetu samotnou. Je to také dáno tím, že třeba naše Země má tu atmosféru tenoučkou. Proto vždycky ten první obrázek, kde byla ta polární záře na začátku, tak vidíte ten modrý proužek a to je zhruba 100 km a to je naše atmosféra. Samozřejmě velké planety mají tu atmosféru velkou, když to zemská atmosféra objímá těsně tu planetu a je to složitý pozorovat. Nicméně v atmosféře můžou být mraky, což taky může. Můžete vlastně určit, jestli v ní jsou mraky nebo nejsou. A dokonce můžete určovat, řekněme, počasí na exoplanetách, protože se díváte na to, jak se mění fáze. A řekněme, tady byste pozorovali tranzit, to teda ne dobře nakreslené, ale řekněme, že tady bude zákryt, tam vzadu bude ta planeta za hvězdou, takže bude zase kousek toho signálu z té planety chybět. A kdyby tady byly nějaké mraky, zase si nepředstavujte jeden mráček, ale představte si, že třeba ta planeta pokrytá mraky, tak tady bude vypadat ta jasnost trochu jinak než tady. A vy jste schopni to pozorovat a jste schopni určit rozdíl mezi dnem a nocí. Když vidíte, že to je hezky takhle symetrické, tady vlastně ta planeta, tohleto je ten zákryt vpředu a tohleto je, když ta planeta je vzadu, protože tam chybí ten příspěvek té planety. A když by tady tenhle ten nárůst, to je fáze, že jo, to vidíte, jak se různě odráží světlo, tak když by tenhle ten nárůst nebyl symetrický, ale bylo by to nějak jinak, tak z toho se dá usuzovat, že tam něco je, co odráží to světlo jinak. To znamená, že třeba se ty mraky, že jsou tam mraky, ty mraky vzniknou a zase se rozpadnou v noci třeba. Tak, to už se dostáváme dvoumetrovým dalekohledům, to je další článek, kde jsme testovali hypotézu, jestli můžete používat dvoumetrový dalekohled na pozorování exoatmosfér. A tady vidíte sodíkový duplet, to znamená přesně ty sodíkové čáry, a vidíte data ze dvoumetrového dalekohledu. Nicméně tady tohle je trošku podvod, protože to jsou simulovaná data. Ta data teda jsou skutečná z dvoumetrového dalekohledu, a ten sodíkový duplet je tam jenom na test, že jsme ho tam vlastně implementovali a chtěli jsme vidět, jestli ho vůbec budeme schopni zaznamenat. Nicméně vyšlo z toho, že bychom ho byli schopni zaznamenat.
A že je spousta kandidátů exoplanet, kde by se tohle to dalo pozorovat i dvoumetrovým dalekohledy, když budete mít dostatečný pozorovací čas, jako třeba Ondřejovský dalekohled. Sice samozřejmě máte špatné počasí, ale můžete pozorovat třeba každou jasnou noc, což na 8-metrový dalekohled nemůžete. Samozřejmě test bude mít těch cílů mnohem víc. Všechno to, co je tady na tohle oranžovou čárou, tak to by byli hodní kandidáti, to je model. No a proč je to zajímavé? Protože podle, samozřejmě když známe ještě hmotnost, když známe ještě hustotu, tak je to ještě zajímavější. A když známe to, jestli ta planeta má atmosféru, tak můžeme určit, jak ta planeta může vypadat. Můžeme třeba říct, co v té atmosféře je, přímo můžeme určit prvky, můžeme třeba někdy v budoucnu určit, jestli v ní je kyslík, případně jestli v ní je kyslík v takovém množství, že to je podezřelé. Takže z tohoto důvodu je to velice zajímavé. No a když se vrátím k tomu HARPSu, tak co se nám podařilo s daty z HARPSu, to už teda není dvoumetrový dalekohled ondřejovský, nicméně tady tohleto je úlovek Sobíku, další student Jirka Žák, publikovali jsme detekci sodíku v exoatmosférách planet WASP-76b a WASP-127b. A tady vidíte, že tady tohleto je podečtení hvězdy, vlastně během zákrytu. Tohleto jsou spektrální čáry sodíku, které pochází přímo z té planetární atmosféry. Takže se nám u tady těchto dvou planet podařilo najít sodík. U těch dvou spodních sodík není, buď to není v atmosféře, nebo ho nemůžeme vidět. A tady tohleto je teďka žhavý obor, protože samozřejmě, jak jsem ukazoval na té folii, na tom slajdu předtím, tak čím víc bude takového objevu, tím budeme moci říct lépe, jaké je naše místo, jestli budeme moci lépe popsat, jak vypadají exoplanety a jestli je ten náš systém jedinečný nebo není. Dobře, to je malá reklama. Každopádně těch projektů, kterých se účastníme, je teďka celkem dost. A i tady v Čechách začíná vznikat exoplanetární komunita. Na závěr teda, čeho se budeme účastnit, tohle je vesmírná mise Plato, to je ještě ta optimistická varianta, myslím, z 36 dalekohledy. Podle jich budeme nakonec jenom 26, kvůli tomu, že ESA zmínila požadavky. Což ale neohrozí tříleté mise, za mise bude vypadat stejně, jenom jich bude 26 těch dalekohledů. A tady tyhle ty dalekohledy budou hledat planety i tu Země, jedna ku jedné Zemi. To znamená, že budou opravdu pozorovat velkou část oblohy a budou chtít zaznamenat alespoň dva zákryty planety typu Země, která obíhá hvězdu slunečního typu. To znamená planetu, která oběhne za 365 dní hvězdu typu Slunce. A počítáme s tím, že by jich mělo být několik desítek. To znamená, že tady přitom budeme přímo tady v tomhletom příběhu objevování druhé Země. Tady jenom teda krátký popis. Zase, co je zajímavé, je, že ty hvězdy budou velice jasné. Tohle je pro dvě rychlé kamery, ale pak tam budou těch 24 ostatních, bude schopných pozorovat do, myslím, 11. magnitudy a tím pádem bude milion jasných hvězd, které můžete všechny pozorovat třeba triedrem na Země. To znamená, že i dvoumetrový dalekohled je bude moci charakterizovat. A tady je ten cíl. Zase, když se podíváte na tenhle graf, to je ten, co už jsme viděli na začátku, tak tady je oběžná doba Země, tady je hmotnost. Tady vidíte spoustu planet, radiální rychlosti jsou zelený, červený jsou tranzity. A tady vidíte Zemi, tady by byla naše Země a Plato bude objevovat planety tady v tomhletom módu. Takže to bude velice zajímavá mise. Vlastně ta mise bude mít za cíl odpovědět a tady ještě na téhle straně je vidět, že to budou jasné hvězdy, planety u jasných hvězd od té čtvrté do 11. magnitudy zhruba, to znamená, že budou všude tady. Takže budete schopni je pozorovat vlastně ze Země. Takže tahle ta mise by měla odpovědět na otázku, jestli jsme jedineční nebo naše sluneční soustava. Měli bychom najít desítky druhých zemí, pokud je nenajdeme zase, něco je někde blbě, ale o to bude samozřejmě zajímavější, možná smutnější, ale zajímavé to bude také.
Bude to vypadat takhle, to je už těch 620, tam jsou uprostřed ty dvě rychle. A ta kamera, jedna ta kamera bude vypadat takhle. A český příspěvek budou transportní kontejnery, což sice nezní tak jako super, ale bylo to na poslední chvíli a dostali jsme se do té mise a bude podpořený český průmysl. To znamená, ono nakonec všichni říkají, jo, to jsou jenom takový bedny, to jsou dřevěná bedna, do toho dáte ten dalekohled a ono to bude. Ale ono to tak vůbec není. Já jsem byl v té brněnské firmě, která vychává, a bylo to úžasné, co český průmysl umí. A to si jenom řeknete, to jsou blbý bedny. No. Ale bylo úžasné, co všechno umíme, bylo úžasné, co všechno staví a myslím si, že tohle to má obrovskou budoucnost a myslím si, že třeba pro další misi, což je mise Ariel, to ještě ukážu, což je mise Ariel, tam už budeme dělat zrcadla. Ten projekt byl taky schválený a vlastně další česká firma bude vyrábět zrcadla pro misi Ariel. Takže český průmysl se dostává a česká věda samozřejmě se dostává do evropského povědomí. Já jsem teďka někde slyšel, že by se mělo šetřit 46 miliard, jo, byl nějaký platit, neschvaluju ani tu stranu, ale že se má šetřit 46 miliard, aby nebyl schodek a já nevím co, a že se bude šetřit na kosmických aktivitách. Velká Británie vystupuje z Evropské unie a přitom přidala do rozpočtu ESI. Někde zase jinde jsem četl, že přispíváme zhruba 80 korunama ročně nebo prostě nějakým směšným příspěvkem na vesmírné aktivity. Příspěvek na vesmírné aktivity dostane český průmysl, dostaneme to my zpátky. Tam je striktní pravidlo to, že opravdu, když vyhraje český projekt, tak, nebo teda vyhraje projekt, tak musí dostat ten průmysl té země, ty peníze zpátky. Proto Velká Británie zvýšila příspěvek i v téhle nejisté době. Takže já doufám, že tady k takovýmhle vizím krátit kosmický průmysl nepotřebujeme, to blbost nedojde, protože to blbost není, protože to dostáváme všichni zpátky a to by si měli někteří uvědomit. Tohle to je jenom, jak vypadá pozorové, nebo jak vypadají vybraná pole pro misi Plato. Tady ta modrá zhruba bude pozorovat buď to dvě nebo jedno pole, ale ono je víc, jenom ještě není jasné, které bude vybrané. Tohle to je srovnání vesmírné mise TESS a Plato. Tohle to je jasnost těch hvězd, které to bude pozorovat. Tohle to jsou pozemní projekty, to znamená, vidíte, že pozorovali i trochu slabší hvězdy, ale ne tak moc jako Kepler. Kepler pozoroval slabé hvězdy, ale i malé planety. Nicméně TESS bude pozorovat u jasných hvězd a malé planety, nebo pozoruje a Plato a to víc. Tak, to je ta zmíněná mise Ariel, kde budeme vyrábět, průmysl český zrcadla. Takže to už je zase o další krok výš. Tahle mise Ariel Plato by mělo startovat v roce 2026, Ariel bude startovat v roce 2028 a Ariel bude další krok, protože Plato najde druhou zemi, Ariel bude charakterizovat exoatmosféry. Ne možná té druhé země, protože ten dalekohled je menší, nicméně bude schopen charakterizovat minimálně plynné planety, super země, takže další krok. Tak, tohle jsem ukazoval vlastně minule, nicméně teď máme dobrou zprávu. Budeme, tady tenhle ten dalekohled je prázdný, on sice má obrovskou okuli, ale je to na observatoři La Silla, tady máte kontrolu, to je hotel. Tadyhle je dalekohled, který byl bývalý ESO dalekohled, 1,5 metrový, 1,52 metrů. Jinak tady nahoře toto je Harps, tam v té kopuli. A tady tenhle ten dalekohled 1,5 metrový byl prázdný, nefungoval, a proto jsme si řekli, dobře, bylo by fajn postavit nový spektrograf, který bude fungovat z La Silla. Když tam ten dalekohled je, tak ho stačí zmodernizovat, vyrobit ten spektrograf a astronomický ústav bude vlastně koordinuje projekt, který se jmenuje Plato Spec a bude fungovat na podporu vesmírné mise Plato. Tady je motivace
budeme schopni měřit, jak ta motivace je jasná, to už jsem vám na začátku vlastně říkal, že potřebujete kombinovat všechny metody, vyloučit nějaké falešné detekce a tak dál. Ale také vidíte, že jedna hodina na 8-metrový dalekohled je 3600 euro. A je teď už víc, protože to ještě kdysi dávno. A je potřeba, jak udělat síto, a menší dalekohledy právě můžou být i při objevech té druhé země. Samozřejmě není to výlučně, samozřejmě nejenom, že budeme dělat nějaký křoví a budeme koukat na nějaký, budeme dávat data dál, ale je to samozřejmě taky jedna z motivací a je to to, že budeme, i když nebudeme mít ten pozorovací čas na 8 metrů dalekohledu, tak budeme při tom hledání druhé země. Ten spektrograf bude vypadat zhruba takhle, ten echelogram bude vypadat takhle nějak. Jo, tady jsou parametry, budeme schopni pozorovat od modré 360 nanometrů do 680 nanometrů do červené. Rozlišení spektra bude 70 000, což je celkem pěkné, budeme pěkně moci rozlišit spektrální čáry. Ta radiální rychlosti jsou 3 metry za sekundu, co očekáváme. A Akademie věd tenhle rok schválila právě financování na obnovu nebo na modernizaci dalekohledu. A právě teďka probíhal, proto jsem taky přišel později, ještě kromě Mikuláše, protože jsme měli meeting s kolegy z Tautenburgu, z Německa, kteří budou se podílet finančně na spektrografu. Takže jsme právě probírali, jaké máme možnosti a dokonce to možná i vypadá tak, to je optimistická varianta, že teoreticky bychom ten spektrograf mohli dát do vákua a tady tahle ta rychlost bude ještě lepší. Tyhle, takže se dostaneme opravdu na špičku pozemního pozorování. Ale i kdyby nevyšla ta varianta s vákuem, i tak to bude skvělý spektrograf pod českým vedením. Tady jenom opravdu, že se něco děje, to je vlastně motivace plato. Tak a teďka už jenom na závěr, tady tyhle ty projekty ukazují po 2023, co to jsem ukazoval i minule, Luar a potom třeba Starshot, na to se můžeme těšit. Samozřejmě tady tohle to jsem vybral, protože je to zajímavý, že jo. Budete mít spoustu malých dalekohledů, které budou urychlené laserem gravitačním polem planet sluneční soustavy, doletí k Proximě Centauri B a měli by vyfotit planetu a poslat nám zpátky fotku. Takže někdy v roce 55, no, tak nějak bychom mohli mít zpátky fotku exoplanety, která je v obyvatelné zóně. Pádem se máme na co těšit. A jinak, když už teda jsme mluvili o tom životě sluneční soustavu, tak aby se o tom taky něco řeklo, tak v roce 1960 Frank Drake přišel se svojí rovnicí, Drakeova rovnice, která je vzadu na tabuli. Tahle ta rovnice, můžete si tam dosadit, co chcete, i když teda ty první členy už jakž tak víme, kolik je hvězd, galaxii a tak dále. Ale třeba tady tenhle ten člen je samozřejmě velkou neznámou. Nevíme, jestli třeba tenhle ten rok není ten poslední, doufejme, že ne. Že o chvíli to vypadalo špatně, teď zase dobře, pak zase špatně. Ale v podstatě jsem si můžete dosazovat, co chcete, podle toho, jestli jste optimisté nebo pesimisté. Dojde tak je spoustu čísel. Drake tenkrát přišel číslu 10 až 20. Pokud jste pesimisté, tak máme jednička, že to je teda jenom ten život tady, když můžete pochybovat o tom, jestli je inteligentní a samozřejmě jich může být milion. Tak jenom na úplný závěr, vlastně, jak by to muselo vypadat z hlediska rozložení kolem těch hvězd. Vidíte tady tenhle ten pásek života, obyvatelnou zónu, ten modrý pásek, ve které jsou planety. Už dokonce známe některé planety v té obyvatelné zóně. A vidíte, že Země má štěstí, že jo, my tam jsme celkem dobře, Venuše má smůlu, Mars tam možná byl, už tam není, ona se trochu posunuje. A vidíte, že to záleží na typu hvězdy, takže máte malou červenou hvězdu tady a ona je velice blízkou té hvězdy. Když si se vrátíme k tomu, že zákryty planet pozorujeme u planet, které obíhají velice blízko té hvězdě, tak je obrovská pravděpodobnost u takovéhle malé červené hvězdy objevit planetu v obyvatelné zóně. Samozřejmě to má zase další mínus, že tyhle hvězdy bývají velice aktivní
a tím pádem životu velice neprospěšné. Takže vesmírná mise Plato je designovaná právě na to, aby hledala planety v obyvatelné zóně tady na typu Slunce. A jak by mohl vypadat takový život? To s tím přišel Carl Sagan, už si dávno publikoval to v Astrophysical Journal v 76. roce. Takže to je naprosto seriózní. Je to výpočet, jak by to mohlo vypadat na Jupiteru. Tady takovéhle příšerky. Plavci, vznáší se, lovci, žerou plavce. A takhle nějak by si mohli vegetovat na Jupiteru. Není to ten život, jak ho známe, že to jsou nějací, nebo teda humanoidi, nebo prostě zvířátka, ale třeba tady takovéhle formy života. Jak to najít, to je samozřejmě druhá věc, ale fungovat by to tak mohlo. A to tím se s vámi vlastně rozloučím, když se podíváte zpátky, tak takhle by vypadala naše planeta jako modrá tečka. A tady je to ještě jeden hezčí obrázek, tak děkuji za pozornost. Dotazy. Děkuji, a ještě řeknu, že tam spontánně diskuze bude jaká. Tak, mají vás otázku. Prosím. Já bych se ptal, čím to pozorujeme na Polska na tým plese a tý starý lesní? Jo, to mají menší, ne? Takže... No, jasně, a tam byl ještě problém, že jo, se zrcadlem, no, dokonce jim vypadlo balí do zrcadlem dvojka. Ale je tam 1,5 metrový dalekohled a je tam 60 nebo 80 nebo něco takového. Ale jo, ale tohle to jde. Jo, tak ono to je 60 nebo 40 km za sekundu. Ale vidíte, nebo teda planetu, to je asi. Jaký způsobem vybírat kandidátů, který jde? Dvou metrem třeba. Jasně. Tak zaprvé třeba u té K2 Keplera museli být dostatečně jasný ty hvězdy, abychom je vůbec mohli pozorovat. A potom teda třeba na základě toho, že si musíme být jistí, že to je planeta typu Jupitera. Jo, to znamená, nejdeme na centimetry za sekundu, ale když vidíme, že ten zákryt je třeba 2-3%, tak by to mohl být Jupiter, nebo hnědej trpaslík, nebo něco zajímavého. Takže musí ta hvězda být dostatečně jasná, musí to být realisticky dvoumetrovým dalekohledem, anebo pak je teda třetí možnost, když je nějaký tým, který potřebuje zjistit parametry nějakého kandidáta z Keplera, třeba nebo z TESS, nebo odkudkoliv, tak řeknou, jo, tady máme hvězdu, potřebujeme její parametry, abychom mohli pozorovat někde jinde. Takže vlastně dostaneme od jiného týmu kandidáta, kterého potřebují charakterizovat. Takže tyhle ty tři máme vlastně vlastní, si vybereme podle toho, jestli jsme schopni tu planetu charakterizovat, pokud je to planeta, pak případně tým nám dodá nějaký, který se pak pozoruje dál. A tohle je vlastně metoda výběru. A prostě náš limit je opravdu jasnost. Jo, my potřebujeme Ondřejově je potřeba zhruba 10. a 11. hodinu. Tam je fakt, nesmí být moc slabá ta hvězda, protože jsme limitovaní oblohou a přístupem. Mě by zajímalo, třeba když jsou ty velký dalekohledy, co tam na tom stojí za hodinu těch 4000 euro? Nebo... Všechno. Všechno. Tam je to nějak, se říká, sekunda, euro. To bylo někdy v roce 2009, jo, teď se říká sekunda 2 eura, ale v podstatě technologie, že musíte nějak zaplatit výstavbu, musíte zaplatit, a to vlastně musím bylo bez výstavby dokonce, musíte zaplatit jako celou, jak to funguje, že jo. Potřebujete spoustu energie na to, aby se ten dalekohled pohyboval, potřebujete lidi, lidi jsou drazí samozřejmě, potřebujete lidi, kteří teda ty přístroje opravují,
který těmi přístroji pozorují. Potřebujete tam týmy, podpůrné týmy, potřebujete hotel, že jo, pro ty lidi, kteří tam jsou. Takže ono se to na Paranálu nebylo do roku, někdy nedávno teprve, začali zavádět zelenou energii, jo. Ale vlastně se tam vozil diesel. Vozili, jezdili, já nevím, dvě dodávky denně, nebo... Takže tam je nějaký... Byla elektrárna, kde museli nalít diesel, že jo, a tím vyráběli elektřinu. Takže veškerá ta infrastruktura i ty... Všechno ano, to je započítané. Přesně tak, ale teda doopravdy lidské zdroje samozřejmě... Ono by to tak mělo být správně, že jo, do lidí se musí investovat, no, což bohužel není v zabere to dost. Ale ještě teda, co musím zase říct třeba k ESO, zase člověk by si, jak jsem mluvil o tom kosmickém výzkumu, jo, tak člověk by si mohl říct, jo, je to blbost, jo, tak jako na co mít nějakou observatoř na Paranálu a tak. Ale zase si vemte, že všechno stavěly evropské firmy. Nebo dobře, subkontraktoři byli třeba z Chile, kdo postavil cestu, což je ale taky v pořádku, že je to země, která toho spí, takže postaví cestu, infrastrukturu a tak. Ale 90, já nevím, prostě spoustu procent bylo postaveno, se vrátilo do těch členských zemí ESO. Jo. Takže to nejsou vyhozené peníze, jsou to peníze, které dáte na inovace a vlastně na to, že ta firma pak dělá jiné věci. Ono se toho, třeba ty zrcadla pro Ariel, tak to bude dělat TopTech, jo. Který je to částečně Akademie věd, je to firma, jo. Ale prostě ty peníze se vrátí sem. Takže a stejně tak je to s tím ESEM, no. Takže to smysl má, jo, a přijdete na to, dobře, no, tak jasně, na co vědět, jestli existuje. Jako, má to smysl z toho ekonomického pohledu, že to jakoby ty lidi nebo ty státy nepřijdu zkrátka. Tak, protože se jim vrátí ten členský příspěvek, který zaplatí a třeba, jak jsem říkal, ESA to striktně vyžaduje, že teda opravdu v České republice samozřejmě něco jde na provoz, jo, protože ta organizace něco stojí, ale 90% toho příspěvku se vrátí průměří. Takže to znamená, že opravdu pak to dostane česká firma, že jo, která... A já jsem, když jsme třeba hledali kvůli těm zrcadlům a kvůli plato, tak já jsem si říkal, tady nebude žádná česká firma, která tohle to bude umět, jo, ale je jich spousta. Samozřejmě není to tak, že by dělali ty obrovské věci, protože jsme malá země, že jo, a musíme to dělat postupně. Ale ty firmy tady jsou, oni třeba se oddělili, třeba tady to pro plato, tak to jsou mladí lidi, nadšení, jo, a dělají tady ty skvělé věci, které dělali, že to je. Ať už se dostáváme od té otázky, se dostáváme jinak, samozřejmě. Tak musím. Jaká je třeba šance pro menší přístroje? Já se narážím na to, že vím, že třeba v Sedlčanech tam pozorují taky izomolety, které je asi zakryté. A pokud se nevěří, tak tam takové přístroje asi 25 cm. Ani ne, 20. To je daleko 20, ale ještě tam ještě nějaký. Jasně, třeba zrovna pro ty zákryty, my jsme měli dalekohled v Chile 20 cm, zrovna vedle observatoře Armasones, kde je teda, kde bude ELT, tak pro ty zákryty to funguje a vidíte ty zákryty. Samozřejmě tam je, jediný problém je ten, že vesmírná mise TESS vám teďka najde všechno. Jo? Takže tady tyhle ty malé dalekohledy asi je dobrý používat spíš třeba na to dlouhodobé monitorování. Jo, že koukáte na jedno pole dlouho, anebo třeba když označí vesmírná mise TESS nějakého kandidáta, ale řekne, dobře, vidím jenom jeden tranzit, který má 30 dní, tak to chcete potvrdit. A to už není tak jednoduchý, protože TESS už ho nebude pozorovat znovu, jo, nebo to je 30 dní a pak jde dál, jo, 30 dní a pak jde dál. Takže tady tohle ten malý dalekohled se na to může podívat a může to potvrdit. Takže tam je spíš jako podpůrné možnosti. Samozřejmě, jako upřímně, je to složité, protože existuje spousta malých profesionálních dalekohledů, který tady tohle to dělají, že třeba VOSP, jo. A to je pár čoček, jo, tak no. No a pozorují, takže to není jednoduché. Ale existuje stránka brněnské České astronomické společnosti, jo, pozorovatelů proměnných hvězd, Exoplanet,
a tam je krásný archiv, do kterého nahrávají, vlastně tady těchto pozorovatelé nahrávají svá data a můžu vám říct, že na to se dívá spousta profesionálů. No, to je fakt jako známý a když třeba, tam je samozřejmě riziko, že nikdy ne, že když pozoruju malým dalekohledem, tak já vím, jak ty data zpracuju, ale nevím, jak je zpracuje někdo jiný. Tím neříkám, že zpracuje špatně, no, ale tam je potřeba to opravdu dobře zpracovat tak, aby se dělali data z víc dalekohledu dohromady a tak dále. Nicméně, když třeba chci vidět nějaké záchryty, které se staly někdy dřív, a mám nějaký zajímavý systém, tak se podívám na téhle databáze a když tam najdu, a většinou se tam najde něco zajímavého tady k tomuhle. Takže tohle to je jedna z možností, jak třeba můžou přispět menší dalekohledy. Bych teda tomuhle doplnil, že pan doktor Kabát mluvil o misi Ariel a zrovna ta využívá právě, nebo se snaží využívat amatérských přístrojů pro charakter nebo pro, no, pro upřesnění elementů a těch period u těch transitujících exoplanet, které bude následně za těch kolik to je 6 let možná pozorovat. Takže už je vypsaná mise, tak tam se můžu. Je to, ano, to je samozřejmě, jak říkáte teda, čím víc tady těchto pozorování je, nenechávejte si je v šuplíku, nahrajte je, samozřejmě ono je to vždycky složitý skoordinovat, ale třeba právě tady tahle ta stránka brněnské pobočky je výborná, protože tam ta data nahrajete a lidi se na to dívají. Podívají se na to amatéři profesionálové. Jo, a přesně takhle, jako když je potřeba charakter, spousta malých dalekohledů, tak samozřejmě se nejdřív vrátí na pozorovatele, kteří pozorují z dalekohledy malými, že jo, a dostanete spoustu dat. Jo, přesně tak. Možnosti jsou, ale na objev, na nový, jako úplně nový objev, to je složitý. A to je i velkým dalekohledem. Ještě dotaz, jak se, jestli jste vůbec známe, jak jsou vybírány právě ty mise pro tu, teda ty cíle pro tu misi Ariel? Nebo já teda přesně nevím, co bylo, jak se vybírají pro Ariel. Ono, já mám seznam, nějaký seznam objektů, ale tam, já vám řeknu, jak to je pro Plato. Pro Plato je to samozřejmě, tam je to jednodušší, protože tam nepotřebujete vědět, jaký, nebo tam nepotřebujete vědět, jakou má atmosféru, nemá atmosféru, když to u Ariel chcete nějakou planetu, kde budete schopni charakterizovat atmosféru. Takže vlastně ten váš cíl musí být vybraný na základě jasnosti, aby to ten dalekohled mohl napozorovat, aby to bylo zajímavé, jo? Aby to třeba byla velká plynná planeta s nějakou velkou atmosférou, kde teda něco uvidíte, anebo naopak nějaká zajímavá malá planeta, která nejlíp už byla charakterizovaná. No, třeba nějaký pozemský dalekohled ji charakterizoval, nějakou menší Neptun podobnou planetu, nebo nějaká, která vám vyjde z nějakého, třeba TESS najde nějakou malou planetu, ale ty přístroje, které existují, tak ji nemůžou charakterizovat, protože by potřebovali velkou přesnost. Jo. A to ještě nemáte. Ale z výpočtu vám vychází, že to bude zajímavý. Tak, že tam teda jako ta atmosféra je dostatečně velká i na takové malé planetě, že tam něco uvidíte a hýl. Takže vlastně na základě parametrů, které očekáváte. A třeba pro Plato je potom v tom samozřejmě politika, že tam spíš hledáte zase vhodné cíle, kde byste jako našli druhou zemi. A musíte vybrat hvězdné pole a jsou různé skupiny, jestli pozorovat jedno pole 4 roky, nebo pozorovat 2 pole, 2,5 roku, jo, aby teda byly vidět aspoň 2 zákryty. A tam je to trochu politika, jsou různé skupiny, které říkají tahle nebo tahle, takže není to úplně jednoduchý. U té Ariel tam teda je vyloženě jako to, co očekáváte. Bude tam sodík, já nevím, bude ta planeta, ta exoatmosféra je velká. Jo. Je to hodný cíl, je to jasný, je to zajímavý. A teďka bude startovat mise Cheops, která je mise ESA, malá mise, ale je to švýcarským vedením. A tady tahle ta mise bude mít za úkol zpřesňovat parametry už třeba známých systémů. A
A tahle ta mise se podívá na nějaký zajímavý systémy, které byly označeny, že by tam něco mohlo být, přesní parametry, ale třeba ještě neúplně charakterizuje atmosféru, ale díky tomu, že budou přesnější parametry, tak budeme vědět, co čekat. A VIO se na to potom podívá a budeme vědět, co tam přesně. Děkuji.